Milovat, řekneme I. Miluji tě, wo ai ni. Já milovat ty. Je zajímavé, že tady toto slůvko I je rovněž součástí dalšího slova, a to je koníček, záliba, ai hao. Ai tedy jako milovat, hao zde ve významu mít něco rád. My jinak známe tento znak ve čtení hao, ve třetím tónu ve významu dobrý. Ai hao tedy koníček. Je to zajímavé, protože když se láska nevydaří, tak je dobré mít nějakou zálibu, která člověka drží. Takže ai hao. Jako máš zálibu, ty mít jaká záliba? Ni you shen me ai hao. Ni you shen me ai hao. Ni you shen me ai hao. Na to můžeme říct třeba mám rád hudbu. Mít rád je xihuan. Xihuan. A hudba je yin yue. Yin yue. Dohromady tedy 我喜欢音乐。我喜欢音乐。我喜欢音乐。A hudbu lze mít velmi rád například s českou kapelou Kumpal, která hraje čínský rock.